Já děkuji za uvedení, vám všem samozřejmě i z mojí strany popřeji příjemné, pohodové, krásné sluneční nedělní odpoledne. Dobrovolně se přiznám, že musím takto nahlas veřejně ocenit fakt vašeho nemalého zájmu co do počtu, tak jak jste se dnes tady sešli, primárně týkající se toho, o čem dnes tady bude řeč, protože když jsem byl organizátory této akce už v podstatě po třetí v řadě v rámci posledních 3 let osloven s prosbou o nějaké povídání na nějaké veganské téma související samozřejmě s mojí vlastní profesí, tedy výživou jako takovou, tak je nenapadlo nic, přemýšlím, jaký pojem teď zvolit, nic duchaplnějšího a smysluplnějšího, než odprezentovat projekt, který jsem realizoval loňské prázdniny, kdy jsem se na základě pozice toho, že se celý svůj profesní život zabývám výživou a jdeme tomu, že z té takzvané odborné stránky, kterou bych vás rád dnes až tak moc nezatěžovala, protože je mi jasné, že mezi vámi sedí jedinci, kteří třeba nemají tak hluboké poznání v oblasti specifičnosti pojmů týkající se výživy v kontextu se zdravím, či třeba se samotným sportem, potažmo nehledáte ty složitější vztahy a souvislosti mezi jednotlivými faktory. Já se samozřejmě celé svoje 1,5hodinové povídání zkusím nastavit tak, aby bylo srozumitelné pro maximální možnou většinu z vás. Faktem je ale, že loni mě napadla taková šílenost, kdy, protože mě jako výživáři profesně vadí to, navíc ještě stále aktivnímu sportovci, že všude se prezentují neustále dokola omílané, papouškované dezinformace týkající se toho, že bez masa, potažmo bez jakýchkoliv živočišných zdrojů bílkovin, abych byl v tomto směru přesnější, není možné udržovat lidský metabolismus na takové úrovni, aby podával adekvátní výkony. Pravdou je, že musím ocenit fakt, že celý tento festival byl zahájen poměrně hodně oblíbenou, či z vaší strany, tak jak byly ty zpětné vazby, tak hodně zájmovou přednáškou ze strany veganfighters.cz, kterým samozřejmě tímto nesmírně fandím, což je skupinka lidí, která sama na sobě taktéž dokládá, že tyto věci jsou možné. Já jsem se k tomuto postavil trošku jinak, protože je mi jasné, že když někdo řekne pojem vysněná postava, tak z pozice vlastního individualizovaného egoismu každý má svoji vlastní představu, jak by zhruba chtěl vypadat, kde bohužel ty představy jsou často deformované těmi mediálními tlaky, které svým způsobem formují úroveň myšlení celé naší populace. Pravdou ale je, že každý z nás má vlastní nějakou interní představu o tom, jak by zhruba jeho postava měla vypadat. Pravdou je, že nějaká ta společenská dogmata, tlačená třeba i ze strany některých vědeckých institucí, diktují, že bychom měli mít určité množství svalové tkáně, určitou míru či aktivitu metabolismu vody v našem těle. Měli bychom disponovat určitým rozsahem zastoupení jak viscerálního neboli útrobního, tedy takzvaného vnitřního tuku. Měli bychom na sobě mít nějakou tu idealizovanou míru či množství toho takzvaného podkožního tuku. O toho se pochopitelně odvíjí i vizáž naší vlastní postavy, která je ale výraznou měrou či výrazným způsobem ovlivňována geneticky neboli takzvaným somatotypem, tedy to, co máme vrozené dané našimi rodiči, našimi předky. A pravdou je, že s postavou jako takovou, ať už chci podávat na sportovním poli jakékoliv více či méně měřené výkony, je možné hýbat relativně v širokém rozpětí. A pravdou je, že ne každý má tendenci či představu vypadat v oblasti třeba ženské populace jako typizovaná s prominutím vychrtlá modelka, tak jak se idealizují tyto vzory v posledních několika dekádách. Pravdou je, že ne každý zástupce mužské populace má tendenci či nějakou utkvělou představu toho mít, nosit na sobě hromadu svalů. Tím pádem, pokud zazní pojem vysněná postava, tak, jak už jsem tady zmínil, každý z nás má svoji vlastní představu, jak by jeho tělo mohlo vypadat. Tedy nechci na tomto místě mluvit o tom, že ano, máme každý svoje ego a máme vlastní představy, chtěli bychom být takový a takový. Tím, že když vím něco o výživě a její vztahu ke pohybové aktivitě, tak můžu formovat svoji postavu určitým způsobem. Pravdou je, že toto celé know-how mi výrazně kazí ne některé, ale většina vědeckých institucí, které šíří mylné představy o tom, že proto, abychom mohli udržovat v rámci jakékoliv úrovně pohybové aktivity, ať už jsem rekreační sportovec, výkonnostní nebo vrcholový profesionál, tak abych mohl udržovat v tělo na určité metabolické úrovni, tak k tomu potřebuju takzvané živočišné, neboli odborněji řečeno anabolizující bílkoviny, kde já tento pojem na tomto místě zopakuju ještě několikrát, protože pojem anabolizující ve volném českém překladu znamená, že tyto bílkoviny podporují růst měkkých tkání, to znamená primárně dominantně, nejenom u sportovců, ale obecně u každého z nás, primárně svalové tkáně. A od toho, jaká úroveň metabolismu svalové tkáně je v mém těle nastavena, se odvíjí i míra, čili schopnost mého těla spalovat tukové zásoby, a od toho se odvíjí samozřejmě celkový tvar těla, celková ta vizáž. Ale opět, abychom si tady rozuměli, je mi naprosto jasné, že když se zamyslíme nad tím, jak bychom teoreticky mohli chtít vypadat v tom idealizovaném případě, tak každý z nás by měl tu představu trošku odlišnou. Někomu stačí pouze zredukovat nějaký ten kilogram nadbytečných tukových zásob, někdo potřebuje sformovat tu část těla, někdo naopak potřebuje sformovat úplně celé tělo. Tedy brát to či bagatelizovat to na nějakou zobecněnou úroveň není v tomto případě možné. Abych vám ten projekt trošku představil a hlavně odprezentoval to, co bylo jeho cílem a především, co byste si z něj měli odnést vy, tak primárně se jednalo o nějakou můj interní pokus, který trval celé prázdniny, tedy plných 9 týdnů letních prázdnin loňského roku, kdy jsem si řekl, že za prvé udělám něco se svojí postavou, tak, abych za druhé za nějakou časově omezenou dobu vypadal trošku lépe, než je ten vstupní stav. Za třetí, protože toho tuku, tím, že se o sebe alespoň trošku málo starám, tak na sobě příliš mnoho nenosím, tak v podstatě představa toho, že bych redukoval tuk, tam byla vcelku mylná, protože v tehdejší době jsem disponoval cirka nějakými 6–7% tuku, takže tam už nešlo klesat nějaké výrazně níže. Každopádně řekl jsem si, ano, pojďme udělat experiment, který prokáže něco, co literatura, odborná vědecká literatura, popírá. Tedy pojďme na veganské stravě, kde jsem v podstatě přešel z vegetariánství na ryzí veganství. Takže pojďme na veganské stravě za prázdniny, tedy plných 9 týdnů. Nejenom vizuálně zlepší postavu, což je samozřejmě příliš relativní faktor, ale pojďme nabrat nějaké množství svalové hmoty bez doplňků stravy a bez toho, aniž bych od rána do večera tvrdnul, čili trápil se ve fit centru. Tedy soubor faktorů, o kterém buď jakýkoliv fitness trenér či fitness odborník tvrdí, že nejsou možné, o kterých odborná literatura tvrdí, že je to nesmysl, konkrétně ta literatura či ty instituce, které mají takovou utkvělou představu se snažit spočítat, čili matematicky vyhodnotit veškeré biologické pochody v lidském těle, což samo o sobě je postavené na hlavu, ale to jim samozřejmě tuhle myšlenku nebudeme takhle brát. A navíc, aby to mělo hlavu a patu, aby to mělo nějaký smysl, protože když se nad tím zamyslíme, tak v dnešní době dokáže kdo se někde odizolovat od společnosti do nějakého tréninkového tábora, vykřeše ze sebe maximum, zlepší měřitelné fyzické parametry a pak řekne ano, funguje to tak a tak. Takže já jsem si to stížil tím, že kromě těchto parametrů jsem si ještě řekl, zkusme to udělat tak, aby se mi současně zlepšily i měřitelné hodnoty krevních testů. A já takto prokázal, že je možné v rámci souboru těchto faktorů a podmínek mimo jiné i zlepšit vlastní zdraví. Což byla v podstatě další výzva, protože když jsem si nechal odebrat krevní testy, tak jsem zjistil, že to, co se běžně vyhodnocuje, to znamená úroveň třeba jaterních enzymů, úroveň krevních tuků, to je z cholesterolu, triglyceridů a podobně, úroveň antioxidační kapacity, všechno to bylo v naprostém pořádku, takže tam nějaké snahy o výrazné zlepšení nějak brali za své. Každopádně nastavil jsem nějaké parametry, spustil se projekt. Ten projekt probíhá za normálních podmínek, to znamená tréninková zátěž cirka 60 až 80 minut každý den, běžná veganská strava, která byla podmíněna dostatečným přísunem bílkovin, což je alfa omega jaksi celého snažení a fungování v oblasti sportovní výživy nastavené třeba tím veganským směrem, což je věc, o které budu za chvíličku mluvit ještě podrobněji. Na začátku jsem si nechal změřit veškeré parametry, to znamená procento tuku, procento svalové hmoty, hustotu kostí, antioxidační kapacitu, krevní tuky v čele se samotným cholesterolem. Proběhla akce po dobu 9 týdnů. Celé je to zdokumentované na internetu, proto bych o tom nerad tady mluvil nějak podrobně, protože každý si to může v klidu doma přečíst sám. Po 9 týdnech jsem nechal změřit veškeré stejné parametry, stejným způsobem a zjistil jsem, že moje představa bylo za 9 týdnů přibrat 5 kg čisté svalové hmoty, která se úplně přesně nevydařila. Mám ten pocit, že ten výsledek byl kolem necelých 4 kg čisté svalové hmoty. Při současném úbytku tukové tkáně podařilo se mi čistě na veganské stravě a znovu opakuju, na webu vysněnapostava.cz je všechno zdokumentováno a zveřejněno. Podařilo se mi i při té mírně vyšší fyzické zátěži, což bude zajímat především sportovce, podařilo se mi navýšit antioxidační kapacitu a to jenom šikovnou kombinací vhodně zvolených potravin v rámci za prvé klíčených potravin jako takových, za druhé čerstvých zdrojů ovoce a zeleniny a za třetí čerstvě lisovaných ovocných a zeleninových šťáv. Tedy něco, co odborná literatura ve své podstatě popírá. Ona tvrdí, že ano, toto je možné, když už ne se živočišními, tedy anabolizujícími bílkovinami, tak minimálně s podporou určité koncentrace doplňků stravy, které v mém případě experimentálně samozřejmě nebyly. Tím pádem, tak to dopadl celý experiment, který je zveřejněný, každý si jej může nastudovat. Já bych na tomto místě rád odprezentoval pár klíčových myšlenek, o kterých si myslím, že by se měl chytnout, nebo měl bych se jich chytnout prakticky každý, ať už sportuje to nebo ne, protože já osobně veganské stravě nesmírně fandím z několika důvodů. Když pomineme ty důvody, proč vůbec tento festival pořádá a realizuje a do jaké míry se aktivizujete v této sféře, tak jednoznačně tomu fandím proto, že za prvé veganská strava je pro lidský organismus, tedy lidský trávicí trakt, z toho energetického hlediska, tedy z pohledu procesu výdeje energie nutné pro trávení a zpracování všech živin, které běžnou stravou přijímám, tak veganská strava je takzvaně odlehčená. Dokonce to jsou parametry, které je možné exaktně matematicky vyhodnocovat. Vědci, kteří se tímto zabývají, tak tyto hodnoty výdeje energie nutné na trávení potravy označují pod pojmem specificko-dynamický účinek. V dnešní době se spíše moderněji používá pojem dietou indikovaná termogeneze. Prostě je to množství energie, které můj organismus musí vydat na to, aby strávil to, co mu dám běžnou stravou. Když konzumuju živočišné produkty, tak ty živočišné bílkoviny mají nejvyšší měřitelnou hodnotu této ztráty energie. Tedy, když to vezmu zobecněně, když já přejdu teoreticky na veganskou stravu, tak první reakce mého těla, která nastane, jakože těch reakcí tam probíhá obrovská spousta, pochází z obrovské úspory energie. Jenom pro představu, ať víte, v jakých hodnotách se vůbec pohybujeme, dejme tomu, možná pro vás špatná, nehezká představa, a dejme tomu, že v rámci nějaké imaginace, když sním, jakože samozřejmě nesním, ale když sním flákotu 100-gramového hovězího stejku, tak moje tělo, ten hovězí stejk má nějaké množství energie, já ten stejk sním a moje tělo je nuceno vydat přibližně 30 až 35 % energie, které se nachází v tom stejku na jeho trávení. No a protože to funguje v těle tak, že dokud se ta strava nestráví, tak já z toho žádnou energii nezískám, tak můj organismus tu energii bere z vlastních zásob. To znamená, pokud já sním jakoukoliv koncentrovanou živočišnou bílkovinu, tak i přesto, že ona má takzvaně tabulkově obrovskou spoustu nesporných výhod v oblasti anabolismu a tak dále, plnohodnotnosti aminokyselin, tak dochází k tomu, že mě to nesmírně vyčerpává. Já když tyto faktory ze stravy odstraním, tak pokud přejdu z jakéhokoliv standardizovaného stravovacího režimu na veganský režim, toto je první reakce. Odlehčí se mi zátěž na trávicí trakt, tedy cítím se lépe, energetičtěji, odlehčeněji, s menší zátěží, tím pádem jsem schopen podávat jak větší mentální výkony, tedy mozek funguje lépe, tak i ty fyzické, což bohužel většina sportovců na tento argument nerada slyší, obzvlášť ti silově zaměření. A to byl hlavní důvod, proč jsem tuhle akci dělal, protože byla postavena na anaerobní zátěži, neboli té spíše intenzivnější, při které se přesahuje takzvaný anaerobní práh. Faktem je, že když se podíváme třeba na globální populaci, sportující populaci, tak zaznamenáme nesporný trend v oblasti zařazování více veganských trendů a směrů do vytrvalostních sportů. Tohle je úžasně zdokumentováno a já třeba tím, jak mám možnost spolupracovat v oblasti výživy s mnoha vrcholovými sportovci, tak tento trend je třeba nejmarkantnější u maratonců a cyklistů. Skutečně oni masově, a neplatí to jenom o České republice, ale je to opravdu globální trend, přechází na vegetariánské až veganské stravování primárně v oblasti té zvýšené zátěže. Škoda, že na to neslyší třeba silově ladění sportovci. To je první faktor. Druhý faktor, v okamžiku, kdy já odmyslím, čili odstraním ze stravy jakékoliv živočišné bílkoviny, tak aby moje tělo mohlo fungovat tak, jak má, tak prvně z pozice nějaké úrovně vzdělání bych si měl uvědomit, že tělo každého z nás disponuje takzvaným metabolismem, neboli látkovou výměnou, a metabolismus se dělí na dvě části. Dvě vzájemně provázané, prolínající se části. Na takzvaný anabolismus, česky řečeno budování tkání, a takzvaný katabolismus, což je opak, neboli protějšek, a znamená odbourávání látek, odbourávání energie z těla. A proto, aby můj metabolismus, lidský metabolismus byl v rovnováze, tak je potřeba, aby byly v rovnováze katabolické i anabolizující pochody. Teď zpátky k té původní myšlence. Když já ve stravě vynechám jakékoliv živočišné bílkoviny, stále se motáme kolem bílkovin, protože oni jsou alfou, omegou, či tím opravdu nejdůležitějším, nejklíčovějším faktorem při možnosti ovlivňovat náš lidský metabolismus. Když já vynechám živočišné bílkoviny, co se v těle děje? Vznikne prázdný prostor, prázdná díra, prázdné místo. Já když je ničím nezaplním, vědomně, cíleně, tak ten prázdný prostor, on tam nebude stát v tom časoprostoru v mém těle i mysli. On se sám automatizovaně zaplní tím, kam moje mysl povede moje chování. Neboli, když já vědomě nedoplním dostatek bílkovin při absenci živočišných bílkovin z jiných zdrojů, tedy pochopitelně z těch rostlinných, vznikne prázdný prostor a tělo i mysl automaticky ji zaplňují těmi živinami, které jsou v dosahu. Tím pádem zkuste si prosím všímat, za předpokladu, že vaše myšlenky půjdou tímto směrem a úvahy se budou ubírat právě touto cestou, že jedinci, kteří přechází na buď vegetariánské nebo veganské stravování a u toho navíc ještě sportují, což je faktor, který výrazně zvyšuje potřebu a spotřebu bílkovin ve stravě, tak mají tendenci navyšovat automaticky přísun cukru ve stravě anebo přísun tuků. Záleží na tom, jakým směrem se ten metabolismus má tendenci ubírat. Zda chce zrychlovat metabolické pochody, čímž pak navyšujeme přísun sacharidů, anebo je chce zpomalovat, tedy zvyšujeme příjem tuků. Oba dva případy, oba dva směry jsou špatně, protože jestliže chceme něco udělat se svým zdravím ve smyslu mít jej pod kontrolou, ať už sportujeme nebo ne. Jestli chcete hubnout, jestli chcete zlepšit svoji postavu, jestli chcete upevnit svoje zdraví, postavené na veganské stravě, tak bych vřele doporučoval začít svoje úvahy v oblastech nastavení jídelníčku právě samotnými bílkovinami, protože když se podíváme do takzvaných chytrých tabulek, jakože osobně moc rád nemám, ale budiž jsou veřejně šířeny, jsou běžně dostupné a za určitých podmínek se lze s nimi nějak spřátelit a pracovat s nimi, tak ty tabulky nám řeknou, že rostlinná strava obsahuje ve srovnání s tou živočišnou v průměru za prvé podstatně méně bílkovin a za druhé trošku v jiné kvalitě, tedy biologické hodnotě, než jsou ty živočišné. Opět, mluvím tady o něčem, co možná zatím někteří z vás plně nechtějí pochopit nebo nechápou z pozice toho, že moje snaha je tady vysvětlovat princip biologických pochodů zaměřených na harmonizaci metabolismu, konkrétně svalového metabolismu. To znamená, spíše cíleněji mluvím k těm jedincům, kteří aktivně sportují bez rozdílu té konkrétní výkonnosti, ať už rekreační výkonnostní, či vrcholové a profesionální. Faktem je, že když se podíváme, jaké potraviny jsou bohatým, či vůbec obecně, jaké potraviny zastupují bílkoviny, tak zjistíme, že jsou to obiloviny, zjistíme, že jsou to luštěniny, jsou to ořechy a semínka. A tím pádem máme prakticky vyčerpáno v rostlinné říši. Tedy pokud chce sportovec podpořit svůj výkon, anebo jakýkoliv vegan chce zlepšit svoji postavu, udržet nějakou úroveň, tak první věc, kterou by měl dělat, je zaměřit svoji pozornost na bílkoviny ve dvou aspektech. Za prvé, navýšit její přísun a za druhé, udělat to, aby ty bílkoviny se co nejvíce blížily plnohodnotnosti. Existují tady dvě zajímavé situace, nevím, do jaké míry vás oslovím, možná bychom to mohli nechat až na pozdější diskuzi jako takovou. Faktem ale je, že rostlinné bílkoviny mají takzvané antikatabolické účinky, což v mluvě sportovce znamená, že po rostlinných bílkovinách vám svaly nenarostou. To si přečtete v každé literatuře. Je to, prosím vás, nesmysl, za určitých podmínek je samozřejmě toto ovlivnitelné a zvrátitelné. Za druhé, tím, že jsou ty bílkoviny z hlediska aminokyselinového spektra neplnohodnotné, prostě některých aminokyselin se tam trošku nedostává ve smyslu srovnání s těmi živočišnými, dochází k tomu, že opět chytré tabulky, ty rozšířené populační tendence říkají, že pokud chcete podpořit svalový metabolismus, je nezbytně nutné, abychom kombinovali některé zdroje rostlinných bílkovin, ideálně luštěniny a obiloviny pro dosažení plnohodnotného aminokyselinového spektra a současně navýšili celkový přísun bílkovin ve stravě. A v tomto okamžiku s dovolením já tady zastavím, protože když koukám na vás, jak koukáte na mě, nejsem si vůbec jistý, zda mi takhle rozumíte z pozice té rádoby jednoduchosti, která tady asi z mých úst nezaznívá. Takže já tady udělám tlustou čáru, zkusím mluvit více česky. Je to celé o tom, zjednodušeně a laicky řečeno, že když přecházím na veganskou stravu, pokud chci, aby moje tělo nesklouzlo do katabolických pochodů, což pojem katabolismus je v tomto případě velmi důležitá veličina, důležitý pojem. Pojem katabolismu znamená, že se z mého těla odbourávají některé důležité živiny a odchází energie. Typickým stavem katabolismu jsou situace, kdy si jdete zasportovat. Vždycky, když vyvíjím jakoukoliv fyzickou aktivitu, tak tělo přepíná do svalového katabolismu. Když se pak najím a odpočívám, regeneruju, tělo přepíná do svalového anabolismu. Je to prostě neustále vzájemně se střídající proces a děj. Celý fígl spočívá v tom, že když tělo dlouhodobě v přemíře funguje na katabolických pochodech, čehož dosáhnu primárně nedostatkem přísunu bílkovin, dojde k tomu, že se ovlivní metabolismus železa, tedy i vazba kyslíku na hemoglobin, tím pádem se snižuje, čili zhoršuje kvalita okysličování, do toho reaguje autonomní nervová soustava mého nervového systému tím, že dominantní katabolismus, převedeno do české laické mluvy, podporuje stav zimomřivosti, neboli něčemu, čemu lékaři říkají syndrom studených končetin, který mimo jiné souvisí s deficitem železa. Chci tím říct, že nedostatek železa umí být nedostatek bílkovin umí být nebezpečný a u veganské stravy je obzvlášť důležité a klíčové zaměřit pozornost na jejich dostatek. Takže ať už chcete se svojí postavou dělat cokoliv, nabírat svaly, redukovat tukovou tkáň, formovat se jakýmkoliv způsobem, vždycky prosím začínejte od vyváženého přísunu konkrétních bílkovin, kde pokud slyšíte na čísla, jste melancholicky podjatí jedinci, tak ano, potřebujete mít takzvaně všechno srovnané. Ideální postup je takový, že si řeknete, tak dejme tomu, že za den v celkovém součtu příjmu neboli sním cirka 1,5 gramu bílkovin na 1 kg celkové tělesné váhy. Je to prosím parametr, se kterým vyžijí pouze někteří z nás, kteří mají tendenci ve stravě cokoliv počítat. Já tady z několika úhlů pohledu a z několika různých směrů se snažím zaútočit na vaši mysl v tom smyslu, abyste pochopili, že pokud je bílkovin ve stravě nedostatek, tak tělo na to metabolicky reaguje nežádoucím způsobem, přechází do takzvaného katabolismu a startuje se série, tak jako pomyslně spustíte kamínek, ze kterého vznikne celá lavina, tak se spustí série metabolických pochodů, které nijak jinak než navýšením přísunu bílkovin neovlivníte neboli nezvrátíte. A pak bohužel dochází k situacím, já tady toto rozvinu z hlediska třeba takzvaného potenciálního strašení, neboli budu na vás dělat trošku bububu, co se stane když, : mám nedostatek bílkovin na veganské stravě. Dojde k tomu, že o syndromu studených končetin jsme mluvili, o ztrátě svalové hmoty jsme taktéž mluvili. Pokud se nastartuje v těle svalový katabolismus, tělo to vnímá z pozice geneticky historicky naprogramovaného mého genofondu tak, že to vnímá jako období hladu, tedy období krize, tím pádem už samotný nedostatek bílkovin, který nás přepíná do katabolismu, tělo vnímá jako období hladu a brání se tomu tak, že si vytváří tukové zásoby. Tedy stav katabolismu je naprosto typický, typizovaný tím, že ubývá svalová tkáň a rostou tukové zásoby. Za předpokladu, že je tam samozřejmě v nepořádku energetická bilance. Dále se běžně děje to, že tyto katabolické pochody ovlivní hormonální regulaci, ovlivní mimo jiné i funkci štítné žlázy, na což by teoreticky mohli či měli slyšet především ženy, kde české populační statistiky tvrdí, že počet výskytu dysfunkcí štítné žlázy je u žen zhruba 5 až 6krát vyšší než u mužů. Tady stačí pouze snížit přísun bílkovin a už se zvyšuje riziko některých dysfunkcí naší vlastní štítnice. A nevyřešíme to nijak jinak, žádnou suplementací, ODM, ničím jiným, než dostatečným přísunem kvalitních bílkovin, což je možné nastavit i veganskou stravou, dokonce i bez doplňků stravy jako takových. Běžně dochází k tomu, že se podporuje třeba vypadávání vlasů, že se zhoršuje kvalita nechtů, kvalita pokožky, reaguje na to samozřejmě střevní trakt, který je přímo propojen s imunitním systémem. Snižuje se v některých případech, což je samozřejmě podjato nevyvážeností stravy, takzvaná antioxidační kapacita. Prostě rozbíhá se série dějů v těle, které bohužel způsobují nehezké zdravotní komplikace, které nemáme možnost řešit nijak jinak, než zpátky se vrátím k tomu neustále omílanému tématu navýšením přísunu bílkovin. Neboli, ať to převedu do praxe, tak strava takového vegana by správně měla vypadat tak, že bych měl zajistit přísun bílkovin minimálně 3 až 4krát denně v rozumné standardní dávce, ideálně v režimu těch páteřních chodů snídaně, oběd a večeře, kde by v tom idealizovaném případě, což prosím nechci tady stanovovat žádný konkrétní návod, protože těch možností a cestiček, kudyma se může ubírat náš vlastní jídelníček, je obrovská spousta. Ale dejme tomu, že nějaký idealizovaný model či vzor toho, jak by to mohlo vypadat, může vypadat tak, že snídaně, oběd, večeře mohou být dominantně slané chody, protože měla by tam být určitá rovnováha mezi sladkými a slanými pokrmy jako takovými, které odpovídají samozřejmě energetickým tendencím, pokud slyšíte na východní pojmy yin a yang, neboli uvolňující a zpevňující energetické tendence, tak to odpovídá i těm variantám slaným a sladkých chodů. Tím pádem, když nastavím stravu, páteřní chody, snídaně, oběd, večeře, tak, aby byly dominantně slané, ideálně je tam vždycky kombinace obilovin a luštěnin. samozřejmě zelenina a tak dále, kde pokud mám tendenci jíst 3krát denně, nechám to tak, pokud mám tendenci jíst 4krát až 5krát denně, není problém do toho vložit ještě sladké varianty v podobě čehokoliv, kombinace ořechů s ovocem či jakýchkoliv sladkých kaší, dotovaných zdrojem bílkovin, ať už z obilovin či samotných zdrojů ořechů a semínek. Opět těch možností a variant je obrovská spousta. Otázkou je, co chci se svým metabolismem dělat, jakou mám tendenci či možnost ovlivňovat, dejme tomu, že vizáž, svoji postavu či fyzickou výkonnost, na jaké úrovni, od toho se odvíjí pak následná konkrétní čísla a parametry. Já si přiznám, že takhle bych mohl mluvit samozřejmě dál a dál a dál, spíš jak tak sleduju vaše výrazy z toho nešťastného hlediska pozice, že mluvím v příliš odborných pojmech, což se tímto omlouvám, protože ta akce jako taková, kterou tady propaguju s tou myšlenkou dostatečného zajišťování rozumného množství bílkovin, tak je primárně o tom, aby byl pochopen tento zásadní faktor, tedy ten, že deficit bílkovin ve stravě, který u veganů umí být velmi častý a je naštěstí řešitelný, tak měl by být opěrným sloupem celého našeho snažení, ať už sportujeme více či méně. Já bych možná s dovolením tady zkusil otevřít nějakou formu diskuze, ať už bude vedena jakýmkoliv směrem, nemusíme se neustále motat jenom kolem výživy v oblasti bílkovin, ale pravdou je, že povídat si můžeme v těchto směrech prakticky o čemkoliv. To znamená, máte-li jakékoliv dotazy, opět jakýmkoliv směrem, neznamená to, že musíme řešit pouze a jenom sportovní výživu, tak samozřejmě ten časoprostor tady máme dostačující, takže povídejte. Já samozřejmě dotazy budu přiříkávat nahlas, aby slyšeli všichni. Povídejte. Není možné doplňovat bílkoviny s obilním, to znamená, je tam intolerance vůči lékům třeba nebo něco takového, jakým způsobem to pak nahradí? Pokud se bavíme o problematice intolerance lepku, neboli chcete nastavit veganský jídelníček tak, aby byl bezlepkový, tak to si myslím, že je krásná, příjemná výzva. A to proto, že ono to v podstatě je jednoduché, protože pokud, dejme tomu, že trpím nesnášenlivostí lepku, či nedej bože tou alergickou formou v podobě celiakie, tak je to o tom, že vynechám ve stravě pouze a jenom lepkové obiloviny. To znamená jakékoliv produkty z různých druhů pšenice, ovsa, ječmene a žita. Opět vzniká nějaký prázdný prostor, který, kdybychom tady takto spolu mluvili a povídali si, dejme tomu, že když zabrousím do historie cirka nějakých 15 let zpátky, prostě na přelomu tisíciletí, tak byste zjistili, že až tolik možností, čím nahradit bezlepkové obiloviny, na trhu nemáme. Pečivo bylo dostupné s velkou bídou, e-shopy v tehdejší době téměř vůbec neexistovaly, specializované pekárny na to taktéž ne, prostě typický celiak měl v tomto směru docela problém. Samozřejmě koupil si rýži, koupil si nějaké produkty z kukuřice a většinou snad s výjimkou pohanky to haslo a samozřejmě nějaký produktů z prosa. V dnešní době ta možnost díky otevřenosti trhu a globalizaci je úplně někde jinde a na jiných úrovních. Kromě relativně hodně dobře dostupné možnosti koupit si bezlepkové pečivo, byť je samozřejmě finančně nákladnější, tak má možnosti použít či sáhnout po různých pseudoobilovinách. Ať už jsou to výrobky z amarantu, ať už jsou to výrobky z kvinoji, do toho se mi rozšiřuje potenciál z různých semínek a oříšků, protože v dnešní době, že před 3-4 lety, kdo slyšel o chia semínka, v dnešní době jsou fenoménem, víme, že obsahují 20% bílkovin, což je o nějakých 5, 6, 7, 8% více než jakékoliv obiloviny, mají úžasný charakter, být samozřejmě vyšší procentuální zastoupení tuků, ale to by až tak nevadilo, protože jsou současně nejbohatším zdrojem omega-3 mastných kyselin vůbec na světě společně s konopnými semínky, takže tam ty výhody je možné hledat a mají svoji hlavu a patu. Tedy já bych si v případě, teoretickém případě, kdybych takzvaně trpěl celiakí či jakoukoliv formou nesnášenlivosti lepku, s tím vůbec nedělá těžkou hlavu, protože ta paleta možností výběru potravin je obrovská. Obchodu se zdravou výživou a různých e-shopů je více než dost, takže není problém do druhého dne sehnat jakoukoliv potravinu a ta strava opravdu může být plnohodnotná. A navíc to, co třeba bych si měl správně v těchto situacích uvědomovat, je fakt, že ano, lepkové obiloviny, ty 4 jmenované, mají co do procenta obsahu bílkovin jejich vyšší zastoupení, mírně vyšší zastoupení než ty bezlepkové. Uvedu srovnání. Jdeme tomu, že i přestože žito a oves, ječmen i různé druhy pšenice, tam se to množství bílkovin pohybuje v rozmezí od nějakých, teď střelím, každá tabulka, každý systém říká něco jiného a dejme tomu, že mezi 13 až 17%, kde nejvyšší obsah bílkovin má kamut, což je další zajímavá moderní zážitost, byť až tak moderní není, protože se jedná o prastarý druh pšenice, tak svým způsobem, když tady tyto vynechám a srovnám to s těma bezlepkovýma, tak víme, že nejnižší obsah bílkovin je v rýži, tam se to pohybuje kolem 8–9%, pak to narůstá kontinuálně v té řadě, jde tam kukuřice, jde tam nějaká pohanka, jde tam nějaký oves, pak mi to skočí o velký kus dopředu v oblasti těch pseudoobilovin, kde jak amarant, tak kvinoa, tam se ten obsah bílkovin pohybuje kolem 14–15%. Takže když to celé sečtu, tak on ten výkyv příjmu bílkovin nebude až tak moc velký. Já je samozřejmě můžu doplnit různě upravovanými, technologicky upravovanými formami luštěnin. Čímž samozřejmě přecházíme trošku do jiné diskuze, protože pokud bychom se tady bavili o luštěninách, tak o těch je primárně potřeba vědět to, že ano, oni jsou nejbohatším zdrojem bílkovin vůbec, ve srovnání dokonce i s živočišnými produkty. Mají několik vad na kráse. První vada na kráse spočívá v tom, když pominu jejich neplnohodnotnost, čím by se až tak moc nezabýval, to až tak moc bolet nemusí. První vada na kráse, a myslím si, že ta největší, spočívá v tom, že obsahují vysoké koncentrace antinutričních látek, tedy spektrum živin, či biologicky aktivních látek, ať je nenazýváme živinami, které nějakým způsobem buď komplikují, stěžují, anebo dokonce blokují vstřebávání ostatních důležitých živin. Těch látek je obrovská spousta a spektrum. V podstatě klidně můžeme začít povídáním o vláknině, protože obecně co do procenta zastoupení jsou luštěniny nejbohatším zdrojem vlákniny a ona tím, že dominuje ta nestravitelná, tím pádem náš lidský trávicí trakt nemá schopnost produkovat stejné enzymatické vybavení jako trávicí trakt přežvíkavců, což na stranu druhou je dobře, dochází k tomu, že takto velké množství vlákniny v kombinaci s dalšími antinutričními látkami a vysokým příjmem bílkovin není schopen adekvátně strávit, proto luštěniny nadýmají a proto je primárně naše česká populace, či většina vůbec západního světa, se disponuje, či projevuje silnou neochotou luštěniny konzumovat. Na rozdíl třeba od Indů či asijských populací jako takových, kde s nima umí pracovat. Což já jsem teď odprezentoval spektrum nějakých nevýhod, ale když s luštěninama umíme v kuchyni dělat, tak se převážné většiny, pozor na to, nikdy ne všech, ale převážné většiny těchto antinutričních látek zbavíme, či omezíme jejich vliv a dopad a tím pádem ta luštěnina pak umí být krásně stravitelná a stává se doslova a do písmene idealizovaným zdrojem vysoce kvalitních bílkovin. Co jsem teda trošku odbočil, omlouvám se. Můžu se zeptat, abych měl vlastně dvě menší otázky, a vlastně na první souvisí, prostředky ve stravě vlastně nahradit a získat v té veganské stravě dostatek bílkovin, když už má člověk nedostatek, a jakým způsobem rozvíjet vlastně účinky pomocí aminokyselin. Jestli má smysl výživové doplňky jako BCAčka, nebo jestli spíš v přírodní formu normální stravě, a volatilové. Rozumím. Já tím, že nahlas zopakuju obě dvě otázky a současně si uvědomuji, že jsem se dostal do věku, kdy s obtížima udržím dvě věci současně, čímž mám na mysli myšlenky, tak poprosím ještě o zopakování té první otázky. Rozumím. To znamená, jaké jsou možnosti dodání dostatku bílkovin ve veganské stravě. Je to Rozumím. Je to velmi jednoduché. Je to až tak jednoduché, že spousta lidí to nedělá, protože to považuje za příliš jednoduché a vidí v tom nějakou čertovinu. Znovu shrnu to, co už tady zaznělo. Ve veganské stravě jsou 3 základní koncentrované zdroje bílkovin. Za prvé jsou to luštěniny, za druhé obiloviny, za třetí oříšky a semínka. Když to vezmu co do jejich množství, vůbec neřešme kvalitu, to je povídání na trošku složitější diskuzi, tak nejbohatším zdrojem jsou luštěniny. I hned závěsu U huštěnin je tam zhruba 22 až 30 % bílkovin, což je vysoká koncentrace. Kolem 20 % bílkovin obsahují oříšky a semínka, což taktéž v podstatě to odpovídá koncentraci v masu, vysoké zastoupení, a ten zbytek je v obilovinách. Dejme tomu, že nejméně rýže, kolem těch 8 %, nejvíce některé druhy pšenice až těch 16-17 %. Takže když ten jídelníček poskládám tak, aby to korespondovalo s potřebama mého metabolismu, to znamená, co vím, základní informace, když sním nějakou dávku bílkovin, neřešme zdroj, neřešme množství, prostě sním dávku bílkovin, oni se v žaludku štěpí, postupují dále do tenkého a tlustého střeva, postupně se metabolizují a zabudovávají do struktur měkkých tkání v těle a tento proces metabolizace, neboli té části anabolizující, trvá podle toho, jaký zdroj sním a kolik toho sním, trvá několik hodin. V průměru, když se budu bavit o rostlinné stravě, tam to trvá dokonce často až dvakrát kratší dobu, než u konzumace živočišných zdrojů. Je to velká výhoda z hlediska možnosti ovládat metabolické pochody. Takže když vím, že když sním nějakou dávku bílkovin, ono to trvá, dejme tomu, že v průměru 3 až 4 hodiny, než se to celé zmetabolizuje, tak z toho vycházíme při tvorbě jídelníčku. Mně stačí vědět, že příjem bílkovin by měl být za předpokladu, že chci vědomě řídit metabolické pochody v těle, odstupňován s časovými jednotkami 3, 4 až 5 hodin. Čím větší jste sportovec, tedy intenzivnější sportovec, tím více zrychlujete svalový metabolismus, prostě ten metabolismus svalové tkáně probíhá rychleji a tím pádem ta reakční doba, ten čas se zkracuje. Obecně ale platí, že by neměl být kratší jak v 3hodinových intervalech. A dochází k tomu, že část bílkovin se ještě vstřebává a metabolizuje a my, když do toho nacpeme další dávku bílkovin, tak svým způsobem co děláme? Rozdělujeme energetickou snahu a tendenci, na kterou je navázána enzymatická aktivita v trávicím traktu do dvou částí, do dvou proudů a neefektivňujeme celý ten metabolický pochod a proces. To znamená, první, co udělám, je nastavím si časové intervaly příjmu koncentrovaných zdrojů bílkovin. Tedy uvedu příklad, dám si snídani, která bude postavená na nějaké luštěnině s nějakýma obilovinama, klidně můžu jak ve sladké, tak ve slané podobě, jo, to spektrum možností je široké. S určitým odstupem času při teoretickém modelu, když budu třeba trénovat v odpoledních až večerních hodinách, protože většina lidí normálně chodí do práce, tak dám si nějakou, dejme tomu, že sladkou variantu svačiny, ať to mám pěkně vyvážené, jak chuťově, tak energeticky, tak nutričně. Ty sladší varianty snídaní většinou, ale nemusí to být pravidlo, já si můžu udělat nějakou sladkou kaši, přidat tam nějaký proteinový koncentrát a udělám z toho proteinovou bombu, doslova a do písmene. Takže většinou ty sladké varianty mívají nižší zastoupení bílkovin, což je v pořádku, protože to odlehčí trávicí trakt. Poté následuje oběd, který by měl být ještě bohatším zdrojem bílkovin, než je samotná snídaně, protože obecně platí, že trávicí trakt nás lidí je po ránu většinou neprobuzený a největší aktivitu zaznamenává v průběhu poledních hodin, tedy kolem oběda. Pak teoreticky může přijít další svačina, ale nemusí, odpolední svačina. Opět nejlépe sladkého rázu, ale může být i klidně ve slané podobě, jakože jsou případy a situace, kdy třeba u vytrvalostních sportů se v některých situacích opravdu hodí i slaná varianta, krátce před tím sportovním výkonem. Pokud pak přijde trénink neboli fyzická zátěž, tak je potřeba dodat ten další klíčový koncentrovaný zdroj po ukončení tréninku s určitým časovým odstupem v rámci něčeho, čemu se dnes modernizovaně říká anabolické okno, což je časový prostor cirka nějakých 70 až 90 minut po ukončení tréninku, kdy má tělo schopnost vstřebávat a využívat konkrétní přijaté živiny mnohanásobně rychleji a efektivněji. Takže když tam dodám další koncentrovaný zdroj bílkovin, opět klidně bez problému v podobě nějakého receptu, který kombinuje luštěniny i obiloviny jako takové, tak dochází k tomu, že podpoříte ty anabolizující pochody a nastavíte nějakou, dejme tomu, že teoretizovaně řečenou pomyslnou rovnováhu z hlediska svého metabolismu. Když zjistíte jakožto sportovec, že ty přirozené zdroje z potravy jsou nedostačující, což zjistíte tak, že prostě vaše tělo sklouzává do katabolismu, což poznáte i podle vnějších projevů a znaků a chování těla, to znamená úbytek svaloviny, nárůst tukové tkáně, zimomřivost jako taková, jak na dlaních, tak na rukou. Prostě těch projevů je tam několik, i bez biochemických měření. No tak, udělám tu druhou nejjednodušší věc, kterou můžu udělat v dnešní době navíc, která se tomu přímo nabízí, že si pořídím nějakou vhodnou formu proteinového koncentrátu. Nabízí se mi konopné, nabízí se mi sojové, které sice jsou z určitého hlediska, určitého důvodu trošku zprofanované, ale myslím si, že neprávem, z určitého úhlu pohledu. Můžu si koupit hrachové, můžu pořídit v podstatě jakýkoliv tady z těchto výběrů v relativně vysoké kvalitě. Dokonce v dnešní době jsem zaregistroval, je tomu asi pár měsíců zpátky, co byly uvedeny na trh nativní, tedy raw neboli vegetariánské, hrachové proteiny s 80% koncentrací. To aminokyselinové spektrum je naprosto úžasné. Biologická využitelnost vynikající, patří mezi pomalé bílkoviny, stravitelnost úžasná. Když pominu chuť, jakože jsou neochucené, což je samozřejmě individuálně vnímaný faktor, tak naprosto skvělá zážitost. Dokonce cenově jsou úžasně dostupné ve srovnání s jakýmikoliv jinými zdroji. Vyrábí je nějaký francouzský producent. Je to prostě novinka na trhu. Bez problému navýšíte celkovou biologickou hodnotu z pozice proteinů. Takže s tímto můžete v klidu pracovat, s tím, že když zjistíte, tuto poznámku si prosím neodpustím, s tím, že zjistíte, že trávicí trakt na takovou tu stravu reaguje, a budu se bavit především o střevech, stavy nadýmání a plynatosti, tak je to jasná zpětná vazba od mého těla, které mi jasně říká, někde něco není dobře. Chcete-li někde něco špatně? Nějaká otázka, co je špatně? Buď jsem se předávkoval bílkovinama, což je jednoduché z pozice doplňků stravy, nebo jsem zkonzumovala příliš mnoho vlákniny, na kterou můj trávicí trakt není enzymaticky navyklý, tedy snížím vlákninu, abych ten problém odstranil, nebo jsem snědl příliš mnoho luštěnin, navíc špatně tepelně či technologicky upravených, které z pozice vysoké koncentrace antinutričních látek prostě tyto problémy dělají. Je silně žádoucí tyto problémy odstraňovat, protože žádný problém sám od sebe nezmizí. On nevysublimuje, prostě dokud to nevyřeším, tak ho nezmizí. Pokud se teoreticky předávku bílkovinama, tak ono je to možné i v oblasti rostlinných zdrojů a je to stejně nežádoucí, možná trošku s menším dopadem z hlediska nebezpečí na zdraví než u živočišných, ale přesto je to možné, realizovatelné a snadné i u vegansky nastavené stravy. Poslední vsuvka do odpovědi na vaši otázku se týká, protože jste se zmínil okrajově o soji, tak soja je taková trošku zprofanovaná potravina, zprofanovaná luštěnina z důvodu toho, že o ní nastal obrovský zájem, obrovský boom na přelomu tisíciletí a když třeba teoreticky budete sledovat vývoj v grafech na komoditních burzách, jak se obchoduje s různými deriváty samotné soji, tak zjistíte, že tam nastal raketový boom směrem nahoru. Tím pádem celkově, globálně, celosvětově jsme zaznamenali obrovský nárůst produkce soji a bohužel dnešní statistiky říkají, že cirka, a je to hrubý odhad, cirka 80% z celosvětové produkce soji je z největší pravděpodobností geneticky modifikovaná. To znamená, když už chci dát do jídelníčku v našich zeměpisných šířkách, kde soja není zdomácnělou plodinou, tedy měla by tam být zastoupena poskrovnu. Když už tam chci dát soju, tak první podmínka, kterou bych aspoň teda chtěl splnit sám u sebe, je, ať není geneticky modifikovaná. Jedinou téměř 100% jistotu mám v tom, že koupím bioprodukt. Tam ta pravděpodobnost jde enormně nahoru, že prostě nepřišlo do kontaktu s jakoukoliv genetickou modifikací. Druhá podmínka je, ve snaze konzumovat sojové výrobky, kterých je všude v dnešní době přehršel, máte tofu, tu máte tempehy, tu máte sojová mléka, sojové jogurty, různé druhy sojových sýrů, je to více než dost. Sojová mouka, sojové maso, sojové těstoviny. Je to levné, je to nabité živinama. Pozor, to je velmi zajímavý marketingový tahák, protože soja je opravdu bohatým zdrojem živin, to jest jak konkrétně bílkovin, tak vlákniny, tak nenasycených tuků, o kterých jsme přesvědčeni, že jsou zdraví. Druhou věc, kterou bych udělal, je snažil se eliminovat množství soji ve stravě kvůli tomu, že obsahuje vysokou koncentraci fytoestrogenů. Co jsou látky? Ve zjednodušeném pojetí a vysvětlení s podobnou chemickou strukturou, jako jsou ženské pohlavní hormony estrogeny. Mají jak proestrogenní, tak protiestrogení účinek. Záleží na konkrétním nastavení hormonální regulace v lidském organismu. Faktem ale je, že soja je relativně hodně koncentrovaným zdrojem těchto fytoestrogenů, byť na obecné úrovni platí, že fytoestrogeny jsou v nejbohatší míře zastoupeny ve všech luštěninách. Soja je takovým soja trošku vystupuje z té zprůměrované řady. Když konzumuju příliš mnoho fytoestrogenů, tak ono to umí zasahovat do mojí vlastní hormonální regulace. Teď si představte situaci, když tohle vysvětlím. Měl jsem nějak nastavený jídelníček 10, 20, 30 let ve svém životě, kde jsem k soji přičichnul jednou za rok, protože nebyla. Teď je na dnu všude plno. Já mám šanci zařadit dvakrát, třikrát denně do stravy. Byť to může být bio, může to být fermentované, může to být různě filtrované, technologicky upravené. Zní to krásně, vypadá to dobře. Pořád je tam ale spousta fytoestrogenů a já takto negativně ovlivňuji svoji hormonální regulaci. Je to nebezpečné a o to nebezpečnější především u dětí, ale to už zacházíme trošku někam bokem. Takže druhý faktor, který chci, eliminovat množství přísunu soji. Třetí faktor je ten, abych jedl soju, která je dobře stravitelná. Tedy je potřeba se orientovat primárně, tedy dominantně, na fermentovanou, neboli fermentované neboli skvašené sojové výrobky, tedy tempeh, fermentované sojové omáčky a misopasty. To je trojice. Když pominu na to, což nevím, jestli jste někdy viděli, zkoušeli, čichali k tomu, tak je to produkt, o kterém jsem přesvědčen, že v našich českých podmínkách asi nikdy nezdomácní, na rozdíl od asijské populace. Tak v podstatě je to trojice produktů, za prvé dobře dostupných na trhu, jak organizačně, technicky, tak i finančně, za druhé chuťově atraktivních a za třetí i nutričně natolik smysluplných, že má význam s nima manipulovat v jídelníčku. Ale maximálně, když uvedu nějakou možnou horní hranici, jednou za den. Toliko k soji ve vztahu k ostatním luštěninám. Takže nevím, jestli tahle odpověď byla dostačující. Takže pokud máte dotaz na to, zda má nebo nemá smysl konzumovat volné směsi aminokyselin v podobě doplňků stravy, tak to je otázka do žhavé diskuze, protože záleží na tom, co od té sportovní aktivity, kterou provádíte, očekáváte. Já vám budu tvrdit možná trošku nepopulární myšlenku mezi jaksi běžně zběhlými sportovci, nejenom tady na českém trhu, a to takovou, že tyto typy suplementů jsou vhodné a výhodné pro profesionální sportovce. Pokud si sportujete jen tak pro radost, anebo prostě chcete trošku zlepšit svůj facelift z hlediska toho, jak vypadáte, nebo chcete podpořit lehce anabolizující pochody ve svalové tkáni, nebo prostě jste výkonnostní sportovec, který to dělá pro radost bez toho, aniž by chtěl trhat světové rekordy v jakékoliv disciplíně, no tak užívání jakýchkoliv aminokyselinových směsí je pro vás naprosto zbytečnou investicí. Ano, může tam vzniknout nějaká potenciální myšlenka či požadavek toho, že když teda se stravuju vegansky, tak je potřeba tam dodat některé deficitní, limitní aminokyseliny, ale myslete prosím na to, že oni zaprvé v té doplňkové výživě se vyrábí synteticky, to znamená s tou pravou přírodní formou, byť to má stejnou chemickou strukturu, to nemá většinou nic společného. Za druhé museli byste vybírat takové, které nejsou kapslované, protože většina těch kapslí se vyrábí z vepřové želatiny, takže tam je to další podmínka, byť existují samozřejmě aminokyseliny v tekuté nebo práškové podobě. Suma sumárum je to finanční výdaj, který se vám nemůže z hlediska rekreačního či jakéhokoliv výkonnostního sportu vyplatit. Nechte to profesionálům. No, neříkám, že oni nefungují, pozor, oni fungují, ale otázkou je, zda to má vůbec smysl. Po stránce energetické, zátěžové z hlediska na játra, ale na ledviny, finanční, a celkově co z toho vlastně získáte. Protože pokud budete suplementovat aminokyseliny, tak pocitově, subjektivně to téměř až na malé výjimky profesionálů na sobě nezaznamenáte. Tak jako když si vezmete nějaký adaptogen, nějakou stimulační látku, nějaký kreatin, kde to vlastně s váma metabolicky zacloumá, zvýší to tlak, zvýší to sílu. Aminokyseliny ne, oni se zapojí do metabolismu, dejme tomu, že urychlují proces regenerace, to ano, ale subjektivně nepoznáte, že užíváte výrobek, do kterého investujete 1000 korun a čekáte nějaké pocitové zlepšení. Takové nepřijde. Jestli stačí tímto způsobem. Já bych zase ještě k té soli. Ona se právě poslední dobou spíš obecně odmítá kvůli těm pitovinám, ale většina těch hospodářských a počítaných zvířat je krmena právě solou a to rozhodně určitě tou geneticky modifikovanou. A mě se vlastně nevíte, jestli se právě taky často dostává do toho masa, tak jako běžná populace, která konzumuje maso přes ty lety, to se tady taky musí přijímat a ještě mnohem větší míře. Rozumím, ještě jednou dotaz zopakuju nahlas na mikrofon. Dotaz zní, zda zvířata, která jsou konzumována, která jsou krmena geneticky modifikovanou sojou, či jakoukoliv sojou obecně, nebo sojovými produkty z pozice té, že obsahují koncentrované zdroje fytoestrogenu, tak zda tyto fytoestrogeny pak nezůstávají v těch živočišných produktech v rámci jejich konzumace. Odpověď zní ne, nezůstávají, protože fytoestrogeny patří do skupiny tzv. Fytochemických živin, které ovlivňují živočišný metabolismus, ať už lidský, či obecně živočišný. Tím pádem oni ovlivní primárně hormonální regulaci z hlediska produkce nejčastěji těch estrogenních hormonů, tím pádem mají tento vliv s tím, že mění do určité míry při vysokých koncentracích samozřejmě strukturu těla jako takového, ale není to o tom, že by tyto látky zůstávaly někde v těch depotních zásobách a my je pak konzumovali společně s částí toho živočicha. Rozumím, omlouvám se, napravím, takže ještě jednou nahlas zopakuji dotaz tím, že tady byla řeč o takzvaných hodnotách dietou indikované termogeneze, neboli množství energie, které moje tělo vydá na trávení jednotlivých skupin živin, tedy jak bílkovin, tuků, tak sacharidů. Tak padla tady poznámka či model toho, že na strávení 100 gramů masa, jakéhokoliv masa, moje tělo vydá cirka 30 až 35% z celkové energie, které já přijmu konzumací toho masa, tak nezaznělo tady srovnání s rostlinnou složkou. Faktem je, že když přepočtu, ať to má trošku nějaký smysl, dejme tomu, že s ním modelově 100 gramů masa, které obsahuje 20 gramů bílkovin, 20%. Když s ním stejnou dávku bílkovin rostlinných, to znamená s ním dejme tomu, že 90, 80, 90 gramů nějaké luštěniny, ideálně samozřejmě upravené technologicky, tedy většinou tepelně a před klíčením nebo lehkým naklíčením tak, aby se snížil obsah těch antinutričních látek, aby to bylo trošku srovnatelné, tak dospěju ke zjištění, že ty hodnoty u výdeje energie u rostlinných zdrojů jsou cirka o 5 až 8 jednotek nižší. Je to nějaká zobecněná, zprůměrovaná hodnota, takže moje tělo nevydá, dejme tomu, že těch 30% energie až 35%, záleží na tom, jaký konkrétní druh masa se jedná. Je tam i rozdíl mezi syrovým a tepelně upraveným, protože tepelně upravené bílkoviny, které jsou denaturované, tak se tráví trošku náročnějším způsobem, než ty v tom čerstvém syrovém stavu. Tedy, když to budu hodnotit opravdu relevantně, seriózně, tak dejme tomu, že s ním 20 gramů rostlinných bílkovin pocházejících z luštěnin, tak mi to nesežere v těle, laicky obrazně řečeno, dejme tomu, že modelových 30% energie, ale dostanu se někde na 23 až 25%. Navíc ten proces trávení těch bílkovin je podstatně časově kratší. Tím pádem i z hlediska celkového pocitu, subjektivního vnímání, jak se cítím po konzumaci toho, co jím, tak u masa nebo u živočišných bílkovin to bude úplně odlišné ve srovnání s těma rostlinnýma. Což mě třeba přivádí na jednu velmi zajímavou, v praxi bohužel, a nerozumím tomu proč, málo propagovanou a preferovanou myšlenku v oblasti stravování, protože že žijeme v době, která je typická a moderní v tom, že všichni řeší, co jíst, jak spočítat poměry bílkovin a budeme se měřit těma přístrojem a zjistíme, co nám v těle funguje, nefunguje, proto upravíme jídelníček. Přitom lidi zapomínají na naprosto zoufalé jednoduché pravidlo, které znali velmi dobře naše babičky, naši předkové, a to pravidlo říká, že jediná správná strava, či správný stravovací režim, to je přesnější, jediný správný stravovací režim je takový, který, když ty pokrmy jím, tak se po nich cítím lépe než před nima. Tohle funguje s jednou jedinou podmínkou, a to takovou, že na veřejnost měl bych mluvit slušně, ale řeknu to tak, jak jim narostla pusa, že nesprzním svoje tělo něčím, čemu čeština říká obžerství. Protože jakmile se takhle rozjedu v tom takzvaném obžerství do všech stran, tak moje tělo z důvodu toho, že autonomní nervová soustava, která jejíž centrum sídlí na solaru v oblasti solární pleteně, vysílá určitými informačními kanály zprávy do mozku o tom, co jsem snědl, kolik jsem toho snědl, jak se potom cítím. Tam je prostě jasně prokázaný komunikační kanál. V dnešní době se tomu třeba například věnuje moderně definovaná věda, která se nazývá, aby si u toho nezlomil jazyk, neurogastroenterologie. Každopádně, máme úžasnou schopnost vnímat pocitově, tedy subjektivně, intuitivně, zpětné vazby o tom, jak se cítím před jídlem, jak se cítím po jídle. Když jsem zdeformovaný obžerstvím, tak vždycky, když přespůl žaludek, se cítím lépe než před ním. A to je dáno deformitou celé bytosti. Jo? Když v tomto stavu nejsem, což bohužel je většina populace, to se nebudeme zakrývat, když v tom stavu nejsem, tak jsem schopen vnímat plnohodnotně veškeré vazby, zpětné vazby, informační vazby od svého těla, a tedy budu vědět, že ať už mi můj jídelníček nastaví kdokoliv, jestli má 8 titulů nebo žádný, je mi úplně jedno, protože můj trávicí trakt a moje autonomní nervová soustava jsou těmi správnými ukazateli, které řeknou, že když sním tu a tu porci toho a toho pokrmu, tak buď je mi po něm jak krátkodobě, tak dlouhodobě lépe než předtím, než jsem je jedl, anebo není. Tedy jasně definovaný ukazatel, zda to dělám, anebo to nedělám dobře. Trošku jsem odbočil, omlouvám se. Můj dotaz, já to bude víc menší dotazy. Poprosím po jednom. Ano. Jednak přepatelnost těch přírodních živin určitě živočišným. Zda je tam vyšší, by mi bylo řečeno, že pokud sestavují výhradně vědeckou stranu, že nezískám všechny živiny, jakož ta přepatelnost je nižší, než když třeba získám kalcium nebo výborně, tady zastavte, protože pochopil jsem a pojal jsem klíčový aspekt toho dotazu, já ho opakuju. Existují názory, bohužel přiznám z praxe a potvrdím, že jsou masově rozšířené, které tvrdí, že čistě rostlinná strava není schopna dodat z pozice takzvané biologické využitelnosti konkrétních živin, to znamená tolik toho, kolik toho moje tělo vstřebá, poté co to sním, tak jako ta živočišná. Je to velmi smutný a nešťastný názor, protože je vytržený z kontextu. Když budu hodnotit papírově, jakože prosím pozor, papír snese všechno, papírově obsah živin v rostlině, obsah živin v živočišných produktech, jsou tam určité rozdíly. Když budu hodnotit papírově, tedy tabulkově ve smyslu laboratorních hodnot neboli in vitro, kolik se vstřebává, kolik konkrétních živin z jedné nebo druhé skupiny, vždycky tam budou rozdíly. Jenomže my jsme lidé, my jsme zvířata, byť samozřejmě metabolismus je tomu velmi příbuzný, podobný. Jsme lidé s rozvinutou úrovní vědomí, které se může rozvíjet různými směry, tedy čím rozvinutější stav vědomí mám, tím širší potenciál k možnostem úpravy potravin, tím to dostávám či získávám. Tedy není to o tom, že bych se musel zákonitě, ve snaze toho být veganem, orientovat jenom na vegetariánství neboli rozstravování, syrovou stravu. To je silně omezující a svazující, byť samozřejmě vegetariáni se mnou nebudou souhlasit, ale to je povídání na trošku jinou dobu a jiné místo. Faktem je to, že existuje spousta technologických úprav z hlediska za prvé tepelné úpravy, za druhé klíčení, za třetí fermentace neboli kvašení a za čtvrté různých forem skladování a vzájemných úprav pomocí různých druhů koření, které za prvé snižují obsah antinutričních látek, o kterých jsme se bavili už v luštěninách. Pozor, ty antinutriční látky se nachází ve všech rostlinách, pouze v luštěninách v největších koncentracích. Tam jsou nejmarkantnější, včetně jejich dopadů na náš metabolismus. Já když jakoukoliv potravinu, o které mám jakoukoliv pochybnost, že když ji sním, tak obsah těch živin se bude v mém těle špatně využívat, tak já s ní můžu manipulovat. Zvíře s ní nemanipuluje. Já jako člověk mám tu možnost z pozice úrovně svého vědomí. Já ji můžu naklíčit. V jakékoliv literatuře zabývající se touto oblastí a tímto směrem se dočtete z pozice prokázaných, seriózních, směrodatných výsledků, měřitelných výsledků, že proces klíčení jako silně dynamická, energizující záležitost v rostlinách výrazně dramaticky za prvé mění obsah živin, jak makroživin, tak mikroživin, tak současně snižuje obsah antinutričních látek. Takže klíčení, super. To samé dělá proces kvašení neboli fermentace. Trošku z jiného úhlu pohledu, tím, že tam hrají svoji klíčovou roli ty fermentační probiotické bakterie. To samé já můžu dosáhnout dlouhodobým namáčením, proplachováním, dalším vařením, nejenom u luštěnin, ale obecně u jakýchkoliv rostlin, čímž v některých směrech, u některých konkrétních případech se zvyšuje hodnota biologické využitelnosti konkrétních živin. Samozřejmě můžeme se o tom povídat z hlediska možných kulinářských úprav do nekonečna. Zkusím konkrétní příklad, asi rozumíme. Nejvíce a nejčastěji se hovoří o tom, že vegetariáni a vegani mají masově zprůměrovaně největší deficity příjmů železa. Tedy z toho vzniká, tak jak už tady z mojí strany zaznělo, zhoršené okysličování z hlediska transportu kyslíku pomocí hemoglobinu v krevním obraze. Dochází k zimomřivosti jako takové, posunu rovnováhy mezi sympatikem a parasympatikem autonomní nervové soustavy. Prostě dochází k výrazným zásahům, byť se bavíme o jednom jediném konkrétním prvku, navíc v relativně malých dávkách. Přitom stačí si uvědomit, že nejbohatším zdrojem železa jsou pšeničné klíčky, není to maso, jsou to pšeničné klíčky. Pozor, ne pšenice, protože pšenice obsahuje hodně těch už opakovaných, omílaných antinutričních látek, které blokují vstřebávání železa. Já když tu pšenici naklíčím, tak obsah těch antinutričních faktorů v klíčku je zlomkový ve srovnání s původním zrnem pšenice. Takže zaprvé je to nejbohatší zdroj vůbec tabulkově na celém světě železa, navíc organicky vázaného a navíc v takové formě, která není blokována těma antinutričníma látkama. Případně, když nebudou vonět syrové pšeničné klíčky nebo v sušené podobě, kde je dám do jakéhokoliv receptu, omáčky, polevky a podobně, či do různých zálivek, no tak si upeču, klidně v domácí pekárně, ta dnešní doba tomu nabízí, kváskový, to je podmínka, kváskový pšeniční chleba z klíčky. Tím, že ten chleba, to pečivo bude kváskové, tak proces té fermentace neboli toho kvašení snižuje obsah například kyseliny fitové, která se váže na železo a blokuje jeho vstřebávání a opět zaznamenávám dramatický nárůst biologické využitelnosti. Neboli není informace jako informace, záleží na tom, kdo ji prezentuje, za jakým účelem a jak ji interpretuje. Se vším se dá hýbat. Je to odrazem stavu, čili úrovně našeho vědomí, chcete-li know-how, neboli úrovně vzdělání. A ještě bych se chtěla zeptat ohledně kolagenu, či kloubům a tak, v veganské stravě, a jelikož jsem žena, tak mě zajímalo v případě těhotenství, že se tomu produktu dostává dostatečné množství kalcia, jelikož opět by bylo sugerováno, že těhotné ženy na veganské stravě mohou mít potom problém s tím vlastně dítětem, že má málo kalcia a má v tom nejvíc. To je dobrý dotaz. Opět zopakuju nahlas. Dotaz zněl, zda je veganská strava schopna zajistit dostatek všech látek, včetně třeba kolagenu, dominantně třeba s ohledem na potenciální těhotenství a následně výživu samozřejmě plodu a dítěte. Tady odpovím možná trochu netradičně, ale doufám, že to sedne u vás na ty správné mozkové závity. Zkuste naladit svoje vědomí na ten způsob uvažování a myšlení, kdy si uvědomíte, že lidský organismus má neskutečně široký potenciál záběru a možností pracovat s tím, co mu dáváme. Neboli na straně jedné existuje nějaká genetika, jasně daná v naší genové výbavě, na straně druhé existuje prostředí, do kterého jsme zasazeni, což je třeba vědní obor, který se tím zabývá v dnešní době epigenetika. A teďka se takhle věci hádají, kdo má větší hnotu, kdo má větší váhu. V podstatě výsledek je takový, že víme, že tělo má neskutečně široký potenciál adaptace, neboli přizpůsobení. Co to v praxi znamená? Znamená to, že moje tělo bude vždycky a pouze a jenom pracovat s tím, co mu dám. Tedy podle toho, jakou mám nastavenou stravu, je úplně jedno v tomto okamžiku, jestli v rámci modelového příkladu, který uvádím, je dominantně živočišná nebo dominantně rostlinná nebo jenom rostlinná. Tělo se dokáže po určité mezifázi přizpůsobování plnohodnotně adaptovat na to, co mu dáváme, s jednou podmínkou na to, aby to bylo správné. Poměry těch živin musí být vyrovnané. Tam stačí, když máte přebytek třeba jednoduchých cukrů nebo vysokou likémii, máte přebytek třeba nasycených tuků nebo celkově tuků jako takových, když přesáhnou určitou mez, určitou hranici. Stačí, když máte deficit bílkovin, což je velmi časté u veganů, tak už se rozlaďuje rovnováha, tělo s tím zápasí, hledá tu potenciální homeostázu na úrovni přísunu živin, energetických tendencí, termiky jako takové, navíc přizpůsobeno konkrétnímu metabolickému profilu, který máme, a tím pádem dochází k tomu, že strádáme. Ale jakmile já nastavím ve stravě správné poměry živin, což je otázkou pro krátké povídání na základě toho, jak by se to asi mělo správně udělat, a jdu tou veganskou cestou, tak jasně, nepřijímám živočišné potraviny, o kterých se všude tvrdí, že jsou bohatým zdrojem kolagenu, což je specifická bílkovina. Mě to ale nemusí trápit, mně stačí to, když ve stravě, když vám to řeknu odborně, když ve stravě zajistím dostatek bílkovin, kde v jejich aminokyselinovém spektru budou dvě klíčové, prolin a lizin. Oni takzvaně hydroxylují pomocí vitamínu C, kterého mají vegani spoustu ve stravě, což je dobře, na hydroxylizin a hydroxyprolin, to jsou dva deriváty těch původních aminokyselin, a z nich v těle vzniká kolagen. A ten kolagen nemusím přijímat z vnějších zdrojů. Já pouze nastavím podmínky tak, aby v těle ten kolagen vznikal. A jsem naprosto v pohodě. Takže jestli vás můžu vyzvat, či vás poprosit, už to vnímejte, jak chcete, dávejte si pozor na to, co si necháte sázet do hlavy. Nebo jinými slovy je to opět o permanentním neustálém vzděláváním se a hledáním informací, protože vám z pozice svého know-how budu tvrdit, že tyto informace nejsou tajné. Oni jsou někde hluboce uložené v různých vědeckých knihovnách a podobně, případně u různých specialistů, ale není to nic tajného, co by se muselo teprve dnes v dnešní době objevovat v daném případě. Opět, zopakuji, dodatečně se ptáte, jaké další prvky jsou potřeba ještě pro tvorbu kolagenu jako takového. O těch prvcích jako takových, když budete uvažovat, tak zkuste prosím na síru zapomenout, než by tam nebyla důležitá, ona je, ale z pozice toho, že je vázaná na sírné aminokyseliny. To znamená, zkuste se nastavit tak, že zapomenete na to, že budete hledat nějaké dodatečné zdroje síry, kterou budete dodávat, ať už potravinama či suplementama, byť v suplementech se to neobjevuje prakticky vůbec, a abyste navýšili jejich přísun z důvodu třeba potenciální lepší metabolizace aminokyselin do samotného kolagenu. Je to o tom, jaké spektrum bílkovin s jakými zastoupenými aminokyselinami přijímáte, protože spousta těch aminokyselin je sírných, neboli v jejich struktuře je vázána síra, a ona ze své pozice ovlivňuje samozřejmě další jiné. metabolické pochody. Uvědomte si jednu věc, když se budete snažit násilně, za což může bohužel ten deformovaný systém, ve kterém žijeme, informační deformovaný systém, když se budete snažit násilně, izolovaně dodávat do těla konkrétní látky, ať už na úrovni vitamínů, nebo minerálů, nebo stopových prvků, antioxidantů, tak co s nima děláme? My je vytrháváme z kontextu celistvosti, tak jak to nastavila matka příroda, a tím pádem zvyšujeme jejich nepoměry vůči sobě. Takže bavíme se o prvcích, tak prvky, neboli minerály a stopové prvky v těle fungují tak, že aby byly dobře správně metabolizovatelné a využitelné, tak je potřeba nejenom kromě jejich samotného množství, což je jeden z několika faktorů, sledovat jejich množství, ale i vzájemné poměry mezi nimi. Uvědomte si, že třeba z pozice acidobazické rovnováhy je síra silně kyselinotvorný prvek. Jakmile já budu uměle navyšovat přísun síry, okamžitě vstoupím do potenciální homeostázy v mém těle tím, že ji rozladím z acidobazického hlediska. Takže síra má svoje antagonisty neboli protihráče a je potřeba, abychom šli cestou harmonie neboli rovnováhy. A toho nikdy nedosáhnu tím, že budu takhle do těla implementovat izolované jednotlivé látky. Vždycky to dělejte v komplexech. Neboli není to o konkrétním počítáním a snaze to zaškatulkovat někam, ale je to o tendencích, o směrech, o tom proudění, protože že jo, principem života je v podstatě pohyb jako takový, to znamená nic není statické, že bychom si řekli ano, teď nasuplementuju síru nebo vápník nebo horčík a prostě změním tím situaci. Ano, já ji změním, ale tím, že ji rozladím. Jestli to bylo trošku srozumitelné. Takže dotaz zní, jakým způsobem, přirozeným způsobem podpořit činnost kloubů, s tím, že od vás zazněla taková zajímavá poznámka či postřeh, že když mimo problematiku kloubů, že když třeba máte někoho s dysfunkcí štítné žlázy, dominantně samozřejmě, pokud chceme doplnit jod, tak s hypofunkcí štítné žlázy, tak doporučíte mořské řasy. To určitě dělejte, to je chválihodné. Myslete prosím opět na něco, co tady z mojí strany zaznívá opakovaně, neboli takzvaná rovnováha s adaptací na naše geografické podmínky, neboli mořské řasy, ať mají jakékoliv složení, a samozřejmě já na nich, já vůči nim na tomto místě nemůžu říct ani slovo špatného, ale pořád to nejsou typické potraviny pro naše zeměpisné šířky, pro tady tyhle geografické rozměry. Ne, že by byla špatným zdrojem jodu, ale jestli můžu dát tip, tak podstatně lepším, tedy za prvé bohatším a za druhé lépe biologicky využitelným zdrojem, je plodina právě naopak typická pro naše geografické podmínky a tou je aronie. Pozor u aronie. Aronie je v podstatě nejbohatší zdroj organicky vázaného jodu, velmi dobře biologicky využitelného. Prosím pozor u aronii, tím jak jsou v dnešní době z části jaksi modernizovány a je o nich určitý zájem, tak spousta jejich výrobců má tendenci je zpracovávat do produktů, které jsou slazené. A buď jsou slazené řepným nebo třínovým cukrem, nebo fruktózou. Oba dva případy jsou špatně. Protože pokud chcete harmonizovat štítnou žlázu z pozice její hypofunkce neboli snížené činnosti, snížené aktivity, tak jakékoliv cukry navíc zrychlují energetický metabolismus všech buněk, včetně buněk štítné žlázy, a v podstatě děláte dvě akce proti sobě. Rozlaďujete svou rovnováhu. Navíc, když už teda se bavíme o veganské formě stravování, tak obecně v těchto kolejích je nastavený takový trend, že se konzumuje, a je to samozřejmě správně, větší množství kvašených potravin. Chcete-li kvašené zeleniny, nejčastěji pickles. V našich zeměpisných šířkách, je to dáno samozřejmě historicky, dominuje kvašené zelí. Když už se bavíme o štítné žláze, jakože omlouvám se, odbočuju, ale připadlo mi to v tomto kontextu důležité, abych to takto jaksi napravil či dal do správných kolejí. Třeba u kvašeného zelí bylo zjištěno, že obsahuje některé složky, které komplikují metabolismus jiných živin v souvislosti s funkcí štítné žlázy, a tedy i potlačují metabolismus jodu. To znamená nadbytečná konzumace, pozor, neznamená to, nebo nechci tím říct, ať úplně zrušíme kvašené zelí, v žádném případě. Je to bohatý zdroj dobře stravitelné vlákniny, probiotických kultur a vitamínu C, včetně dalších antioxidantů, ale chci tím říct to, že pokud řešíte u někoho hypofunkci štítné žlázy se snahou dodávat ty přírodní formy jodu třeba touto cestou, tak je rozumné mírně omezit konzumaci kvašeného zelí, potažmo nezacházet do nějakých extrémů. A teď, když se takhle nadechu, tak zjišťuji, že jsem zapomněl vlastně, na co jste se ptala předtím. Správně, děkuji. Co se týká kloubů, tak pouze zopakuju to, co už tady zaznělo. Klíčovým aspektem, protože klouby jsou tvořeny, kloubní tkání, kde vlastně dominují různé formy kolagenu, tak je dominantně ta kloubní tkání tvořena bílkovinami. Tím pádem, pokud chcete, aby všechno bylo v pořádku, v rámci veganské stravy zaměřujte se na to, na co jsem snažil koncentrovat svoji pozornost i já v rámci svého monologu, tedy za prvé dostatek bílkovin a za druhé takových, aby pocházely v průběhu jednoho dne, tedy této, dejme tomu, že normované časové jednotky, z co nejširších různých zdrojů. Neboli nepreferovat zbytečně jakoukoliv formu stereotypu, nejít jednou cestou, ale kombinovat. Protože obecně platí, že na této planetě, tím, že tady takhle všichni krásně žijeme, tak nám to stvoření dalo možnost strávit úplně všechno, co běžně jíme. To znamená jak rostlinné, tak živočišné produkty. Někdo by řekl, že jsme všežravci a z této pozice mají pravdu dnes. V tom srovnání, že bychom měli stejnou funkci trávicího traktu či stejnou anatomii jako všežravci, ale že jsme schopni a mnozí i ochotní sežrat úplně všechno. To, že toho jsme schopni, ještě neznamená, že je to pro naše tělo správně. Faktem je, že když budu brát v potaz to, co můžeme jíst, tak že v oblasti rostlinné říše jsou to ovoce, zelenina, luštěniny, obiloviny, ořechy, semínka. Dejme tomu, že houby, byť on nepatří botanicky do rostlinné říše. K tomu živočišná produkce, takže maso, ryby, vejce a mléčné produkty. Toto všechno umí náš trávicí trakt bez problému, umí to zpracovat. Podle toho, kolik čeho jíme, v jakých poměrech, vznikají určité stavy nerovnováhy a určité formy komplikací. Pokud já si ten život, pozor na slovíčko, zjednoduším tak, že odstraním živočišné produkty, tak na stranu druhou platí vesmírný zákon a zasahuje každého z nás, už je dobře, zákon akce a reakce, který říká, že když způsobím nějakou akci, tak ona vždycky v tomto duálním vesmíru vyvolá reakci opačného směru. Tedy, pokud já vynechám živočišné výrobky, měl bych správně, pokud chci být v rovnováze, zajistit co nejširší paletu ostatních živin pocházející z rostlinné říše. Tedy ten dominantní faktor, na který budu zaměřovat svoji pozornost, je pestrost. Jestliže se tohoto budete držet, tedy za prvé dostatek, gramážní dostatek bílkovin z co nejširšího spektra zdrojů a navíc pestrost té stravy jako takové, to znamená, každý den budu mít v tom jídelníčku, a neřešme teď v tomto případě detaily, kdy, v jakou denní dobu, ale budou tam luštěniny, budou tam obiloviny, budou tam oříšky, semínka, bude tam dostatek vlákniny, bude tam ovoce, bude tam zelenina, různým způsobem upravované. Potom mám možnost třeba ještě lisů a šťávy, těch možností obrovská spousta. Tak takhle já zajišťuju pestrost. Cokoliv z toho budete chtít vytahovat a dotovat to egoistickou důležitostí, jakože si řekneme, a tady existuje nějaká studie prezentovaná nějakým titulovaným chytrým, zastřešeným nějakou velkou institucí, s velkou dotací a finančním grantem, který prokázal to a to a to na nějaké malé skupině lidí. To asi bude důležité. Ne, není to důležité. Důležité je to, co funguje v mém těle. To vám řekne nikdo jiný než vaše vlastní zkušenost. Tu zkušenost si nekažte tím, že budete stereotypem. Budete monotónní stereotypní cestou v tom stravování. Vždycky řešte dominantně pestrost a rozmanitost. Jedině toto je cesta k takzvané vyváženosti a jedině toto je cesta za předpokladu, že si tu myšlenkovou relaci teď nebudeme kazit nějakými dysfunkcemi, tedy chorobami v těle, které třeba mohou vést k tomu, že jsou nějaké deformity na kloubní tkáni, tak jedině takto zajistíte plnohodnotnou obnovu a vůbec metabolismus kloubní a pojivové tkáně. Jinými slovy, trošku jsem se to zarychal, omlouvám se, buďte naprosto v klidu. Čistě veganské stravy, s kterou ve 12. Jak ta poslouchám vaše dotazy, tak se mě stále snažíte jako skupinka tlačit k stále specifičtějším tématům a ožehavějším tématům, což je samozřejmě správně. Takže dotaz zněl, jak je to u veganů s vitaminem B12. Pravdou je, že si můžu na té takzvané odborné větvi svoji teď aktuální odpovědí takzvaně podřezat větev. Na stranu druhou řeknu to tak, jak si myslím, či nemyslím, to je hloupost, to omezuju na racionalitu, tak jak jsem přesvědčen z pozice jak vědění, tedy know-how, tak zkušeností, že tomu takhle je. Pokusím se s ohledem na běžící čas o co nejstručnější a hlavně nejsrozumitelnější rekapitulaci informací. Za prvé, vitamin B12 není jedna látka, že by to byla jedna chemická struktura, jedna molekula, ale je to soubor nějakých látek, podobně jako je třeba například vitamin A nebo vitamin E, které jsou definovány několikerými různými chemickými strukturami. Takže když mluvíme o vitaminu B, záleží na tom, o jaké konkrétní látce z toho spektra možností, chcete-li analogů kyanokobalaminu, hovoříme. Faktem je, a to jsou prostě fakta, záleží na tom, jak to budeme interpretovat, že vitamin B pocházející z živočišných zdrojů naše tělo takzvaně, nešťastně řečeno, lépe metabolizuje. Lépe vstřebává, lépe využívá, lépe zabudovává tím správným způsobem a směrem. Faktem je, že rostlinné analogy vitamínu B12 mají trošku odlišnější strukturu a i z důvodu probiotického osídlení našeho střevního traktu, konkrétně tlustého střeva, kde se vitamin B12 metabolizuje, tak záleží pak na tom, čím si svoje tlusté střevo osídlujeme z hlediska probiotické aktivity, což je velký problém dnešní doby, o kterém se zatím tak moc nemluví, alespoň v tom správném směru a kontextu. A dochází k tomu, že když já přeorientuju pozornost z příjmu vitamínu B12 ze živočišných zdrojů jenom na rostlinné, tak chytré instituce a jejich vědecké studie tvrdí, že mi bude hrozit riziko deficitu vitamínu B12. Má to několik háčků. Ten první spočívá v tom, že vitamin B12 je látka rozpustná ve vodě, stejně jako ostatní vitamíny B komplexu, a obecně u vitamínů rozpustných ve vodě platí pravidlo, že tělo si nevytváří nějak velkou jejich zásobu. Třeba víme, že když ze dne na den přestanete přijímat vitamin C, tak do několika dní, většinou je to 7 až 10 dní, podle stupně nasycení vitamínu C v těle, tak se začnou rozvíjet kurdie neboli skorbut. Prostě absence vitamínu C. U každé látky je to jiné. Vitamin B12 je extrémem, je rekordmanem, protože jeho zásoby jsme schopni si vytvořit až na 3 až 5 let. Takže než se projeví nějaký deficit B12, chvilku to trvá. Takže jedna věc je teorie, druhá věc je vysledovat to v praxi. Kdo z nás má tak velkou trpělivost, aby čekal, až mu takzvaně, podle tvrzení některých vědátorů, dojdou zásoby vitamínu B12. To je první podmínka. Jo? První ale. Tou druhou podmínkou, či háčkem takzvaným, je to, že to, co jíme, prochází naším trávicím traktem, je zpracováváno mimo jiné i v určitých částech střevního traktu pomocí takzvaných probiotických kultur, které si my jako zprůměrovaná populace silně deformujeme tím, co jíme. To znamená za prvé, když se na to podíváme pragmaticky, co ovlivňuje aktivitu střevní mikroflóry? Za prvé to, co jim dáváme najíst. Stejně tak jako to, čím se krmíme my, od toho se odvíjí i naše vlastní aktivita. Ty probiotické kultury ve střevním traktu se krmí rozpustnými formami vlákniny. Takže ze zdroje ovoce, v části zeleniny, luštěnin, obilovin, to jsou rozpustné formy vlákniny. Zajímavé je, že když to vztáhneme do kontextu naší populace, no tak zjistíme, že Češi jsou doslova a do písmene světovými rekordmany v neochotě přijímat dostatek vlákniny. Já to podpořím konkrétními čísly. Světová zdravotnická organizace tvrdí, že doporučený denní přísun vlákniny pro zprůměrovaného dospělého člověka je cirka 30 až 35 gramů. České ministerstvo zdravotnictví už několik let v řadě po sobě tvrdí, že průměrný přísun vlákniny u zprůměrovaného dospělého Čecha se pohybuje mezi 11 až 15 gramy, což je méně než polovina toho minimálního doporučeného množství. Od toho se odvíjí spousta faktorů, nejčastěji je to dáváno do vztahu s vznikem či podporem vzniku a rozvojem rakoviny tlustého střeva a konečníku, v čemž jsme my Češi na prvním místě už asi 35 let v celosvětovém žebříčku, a to je vedlejší v tomto okamžiku. Důležité je, že máme neochotu jako populace krmit ústřevní mikroflóru. Pak se divíme, že prostě ona nefunguje tak, jak má, protože je přímo provázána s aktivitou imunitního systému. Tak se koukneme na to, jak se z hlediska funkce imunity chová náš národ. Přijde říjen, foukne větříček a polovina národa padne na smrtelnou chorobu jménem rýmička. Proč? Takže to je druhý faktor. Nekrmíme je tou správnou stravou, tedy rozpustnými formami vlákniny. Za třetí, deformujeme jejich aktivitu tím, že jim dáváme kamarády, kteří ve skutečnosti kamarády nejsou. Neboli tím, jak máme tendenci konzumovat v mnoha případech třeba geneticky modifikované potraviny, tedy i geneticky modifikované mikroorganismy, které mají tendenci mít určitou biologickou aktivitu ve střevě, tím pádem nejsou v souladu s tou přirozeně osídlenou, naší lidskou. Do toho, aby toho nebylo málo, tak si zkuste třeba uvědomit, jak moc jsme masírováni médiemi pro konzumaci mléčných výrobků. A to nejsme jako Česká republika, jako stát, fenoménem v celé Evropě. Pořád jsme v rámci Evropské unie někde v prostředu tabulky. Jsou státy, které těch mléčných výrobků konzumují ještě více, což si vůbec nedokážu představit, jak to tam asi může vypadat. Takže dejme tomu, že z hlediska nějakého historického vývoje bylo naprosto normální a přirozené, že naši předkové před 200, 300, 500 lety prostě ano, konzumovali mléčné výrobky, ale jaké? Za prvé nepili kravské mléko, proč by to dělali, když z něj vyráběli další deriváty, které je živily? Takže ano, občas tam byl nějaký tvaroh, ano, občas tam byly nějaké sýry, ano, občas tam byly nějaké kvašené produkty, ale občas, dvakrát, třikrát do týdne. Dnes jsme masírováni médiemi, jeste mléčné výrobky 3krát denně, nejlépe. Co se děje? Spousta výrobců zakysaných mléčných výrobků, bavíme se třeba konkrétně o jogurtech, dělá jednu velmi chytrou, marketingově a ekonomicky chytrou věc. Ona udělá to, že najme tým vědců, kteří hledají vhodné kombinace probiotických kultur, nebudu tady sypat z rukávu ty jejich složité latinské názvy, k ničemu by to nebylo, existuje jich spousta druhů, oni hledají vhodné kombinace tak, aby je mohli vzít, nasadit do toho mléčného produktu a řídit cíleně rychlost a směr mléčného kvašení. Tedy, když na tuto kombinaci přijdou, oni zjistí, že ten jogurt, který vyrobí, na rozdíl od přirozeně fermentovaného jogurtu, se zkvasí 3krát rychleji za předem jasně definovanou dobu, to znamená, oni vědí, ano, za tolik a tolik hodin mám hotovou jednu šarži. Za druhé, má to přesně jasně danou definovanou chuť, což je to, na co my, spotřebitelé, reflektujeme, protože ta skupina lidí, která táhne ekonomiku v oblasti potravinářství, si nekupuje potraviny podle toho, z čeho jsou složeny, jakou mají kvalitu, ale primárně, kolik stojí a jak chutnají, protože nás ovládají emoce. Takže týmy vědců, dobře placených, hledají kombinaci probiotických kultur, které dají dohromady, ten výrobce si to nechá chránit ochrannou známkou, neboli se to patentuje, vyrábí takto zakysané mléčné výrobky s jasně definovanou chutí, složením, tvrdí, jak je to úžasné, protože to obsahuje tam ty laktobacily a bifidogenní kultury a podobně. Přitom my spotřebitelé si vůbec neuvědomujeme, že když už v tom lepším případě to není geneticky modifikované, jakože většinou není ta bakterie, tak mnohé z nich pocházejí z trávicího traktu kačen a vepřů. Takže my konzumací těchto mléčných výrobků osídlujeme v dobré víře, ano, konzumujeme zakysané mléčné výrobky, protože tím podpoříme aktivitu střevní mikroflóry, tak si osídlujeme tlusté střevo mikroflórou, která není přirozená pro nás lidi. Takže jakou, když to vezmeme filozoficky, jakou podstatu, do jaké podstaty vlastně měníme svůj lidský potenciál? Když se krmím tím, co řídí biologické pochody ve vepřích, v kačenách. Rozumíte? Takže i z tohoto úhlu pohledu na to nahlížejte, tedy v oblasti, když to naberu zpátky na tu klíčovou původní myšlenku, vitamin B12. Ano, výzkumy prokazují, že ty analogy vznikající fermentačními pochody některých bakterií pocházející z rostlin mají odlišnou biochemickou strukturu a tedy jsou hůře biologicky využitelné, tedy vegani a vegetariáni musí mít zákonitě problém s deficitem vitamínu B12. Toto jsou vědecké výzkumy, které tohle prokázaly, ale klaďte si otázku, na jaké skupině, jakých konkrétních lidí tyto výzkumy byly prováděny. Já takhle vegany šmíruju a poučku pozoruju celý svůj profesní život. Téměř 20 let, co v tomto oboru dělám. A z těch veganů, kteří to měli v hlavě srovnáno, to znamená, ta strava byla pestrá, vyvážená, rozmanitá, nebyla deficitní na bílkoviny. Prostě se o sebe opravdu starali a nešli jenom cestou stereotypního nadšení, ano, buďme vegany, prostě přestanou jíst živočišné výrobky, ale ten zbytek neřešme. Tak z této skupinky lidí za těch téměř posledních 20 let jsem nepotkal ani jednoho, který by měl jakékoliv sebemenší náznaky deficitu vitaminu B12. Bez suplementace, bez užívání doplňků stravy. Takže není to, nemusí to být o tom, že ano, já jsem vegan, a tím pádem hurá, musím suplementovat železo, to, jak jsme tady řešili, musím suplementovat vitamin B12. Nemusí to takhle být. Cesta vyváženosti, harmonie, homeostázy, pestrosti, protože platí nadřazené pravidlo, tělo pracuje s tím, co mu dáme. Není možné říct, že jedna látka je lepší než druhá. Tělo pracuje s tím, co mu dáme. Tedy pracuje tak, jak se nabízí ty podmínky, do kterých se zasadíme. Koukám na hodinky, čas nám běží rychleji, než bych tomu byl rád. Tahle odpověď byla v pohodě, je to trošku srozumitelný, se omlouvám, vždycky má tendenci se zakecávat. Zeptám se organizátorů, jak jsme na tom? Ještě 5 minut, výborně. Chová se těla jinak vláknina, tepelně upravená, neupravená? Děkuji za dotaz, ještě zopakuju. Zda se chová v těle, tedy při metabolismu, odlišně vláknina tepelně upravená a tepelně neopravená. V tomto případě ano, protože náš lidský trávicí trakt tím, že je na rozdíl například už od zmíněných přežvíkavců vybaven odlišným spektrem enzymů, které by měly schopnost štěpit, tedy takzvaně trávit ty složité polysacharidové celulózové struktury, tak ano, tepelně upravená vláknina je v lidském trávicím traktu lépe snadněji stravitelná. Platí to samozřejmě dominantně o nerozpustných formách vlákniny. No a já si myslím, že to o tom, že vlastně má menší kartáč, tím pádem, že si trošku usazuje na středě. Máte na mysli tepelně upravenou? Obecně platí to, že pokud splním v oblasti stravování nadřazenou podmínku, která mi říká, když už něco jím, tak dělám jednu věc, tedy jím. Nekoukám na televizi, neposlouchám rádio, nečtu toho noviny, nekoukám na internet, netelefonuju, nebavím se společensky v rámci pracovního oběda. Prostě jím, tedy koušu a žvíkám, tak byť různé výzkumy říkají trošku něco jiného, některé tvrdí, je dobré jedno sousto sežvíkat aspoň 20krát, některé tvrdí 30krát. Zažil jsem hinduistické mnichy, kteří tvrdili, ne, 90krát, to je to úplně dokonalé. Každopádně každý má trošku jiný směr. Obecně platí to, že když důkladně koušu a žvíkám, tak už tento první samotný krok procesu trávení, kde vlastně trávení začíná v ústech, je podmínkou pro to, aby všechny ostatní metabolické pochody byly v rovnováze. Tím pádem, pokud tohle splním, tak jestli jím rozpustnou nebo nerozpustnou, vůbec dominantně rozpustnou nebo nerozpustnou formu vlákniny, vůbec si nelámte hlavu s tím, že by něco bylo více hůře nebo více lépe. Obecně prostě platí to, že splňujete základní podmínky a faktem je, že když ji tepelně upravíte, tak se ve střevním traktu chová trošku harmoničtěji, neboli tím, že je tlakově i tepelně díky té tepelné úpravě upravená, změní se její struktura, tak pořád funguje jako mechanický kartáč, ale není už tak moc agresivní. Jinými slovy, uvedu modelizovaný příklad. Když budete mít teoretický jedince, který třeba bude trpět hemeroidy anebo nějakými vředy na trávicím traktu, dáte mu nerozpustnou formu vlákniny syrovou, tak s největší pravděpodobností způsobíte díky tomu mechanickému průchodu krvácení. Když mu dáte tepelně upravenou, tak tohle nespůsobíte. Asi tahle forma rozdílu tam je. Takže dotaz zní, jaký mám názor na detoxikaci pomocí ovocných a zeleninových šťáv. V tomto případě vám odpovím jednoduše tak, že se mi podařilo před třemi lety napsat a vydat knihu Půst cesta k dokonalosti, je běžně k dispozici ve většině knihkupectví celé České republice. A tím, že půsty mám rád, holduji jim, dokonce pořádáme i víkendové semináře s tímto zaměřením pro zájemce, kde ti účastníci konzumují buď čistou vodu, nebo lisované ovocná zeleninové šťávy, nebo čaje, tak v tomhle případě jsem zastánce tohoto směru a pokud se bavíme o detoxikačních schopnostech, tak ano, oni tam jsou, záleží do jakého kontextu je zasadíte. To znamená, jestli to zasadíte do kontextu diety, ve smyslu zhubnout a detoxikovat, anebo do ještě širšího kontextu základních zobecněných principů půstu, tedy práce na transformaci svého těla i vlastní mysli. Ty si stačí tímto způsobem. Názor na agroveganství. Ještě vás, prosím. Názor na agroveganství. Takže názor na agroveganství neboli vegetariánství. To je v rámci závěru poměrně náročná otázka, protože ne, že bych tomu nefandil, pozor na to, ať si rozumíme, alespoň takhle v rámci mojí finální odpovědi. Tady jde o jednu věc, aby raw veganství neboli vegetariánství fungovalo jako harmonický proces, tak je nezbytně důležité, abychom na tento směr stravování přizpůsobili neboli adaptovali nejenom fyzické tělo, ale i vlastní mysl. Tím, že lidská bytost je součtem dvou entit, neboli fyzického, hmotného těla a mysli jako takové, která vlastně je navázána na naši vlastní duši, tak je to o tom, že pokud já přejdu na raw veganství čistě z pozice nějakých trendů, které v dnešní době hodně silně běží, zkusme se třeba zmínit o tom, že před 3 lety v Praze nebyla ani jedna raw restaurace, dneska jich tam asi 7 nebo 8. Jo? Protože ten trend tady jednoznačně je daný. Pokud já se tímto směrem vrhnu čistě podmíněno jenom tím trendem, anebo z pozice nějakého nadšení, protože mi můj kamarád, kamarádka, sousedka řekla, že ano, cítí se potom odlehčení lépe, má nižší spotřebu spánku, má více energie, tak je to špatně, protože tělo vyčerpá svůj potenciál z hlediska možnosti využívání živin a energetických tendencí, což vysvětlím, a dojde k tomu, že konkrétně vegetariánství jako takové je směr, který velmi rychle umí lidský organismus vybočit z ucelené rovnováhy. Já to vysvětlím. Když jíme jenom živou stravu, tak z pozice třeba, když na to budete nazírat očima, ať už typicky japonského makrobiotika, nebo z pozice třeba praktika tradiční čínské medicíny, to znamená jedinců, kteří zastávají tuto filozofii, tak oni nahlíží na celý vesmír, na celý náš svět a jeho detailní fungování z pozice tzv. Energetických tendencí. Definují je pojmy yin a yang, kde yin, česky řečeno, uvolňující, stoupající, ostředivá, mírně ochlazující energie, velmi pomalá, ta yangová je dostředující, koncentrující, rychlá, takzvaně spevňující, s tím, že vše, co tady v našem vesmíru probíhá, vše, co pozorujeme, je součtem, vyváženým součtem obou dvou energetických tendencí. A tyto energetické tendence v určitých poměrech byly přisouzeny i jednotlivým skupinám potravin. Úplně nejjednodušeji vás tady toto naučí makrobiotika, která tu škálu má naprosto jasně definovanou. A ta škála říká, že typicky yang, neboli stahující potraviny, či skupiny potravin, jsou třeba v oblasti mléčných výrobků sýry, potažmo tvaroh, patří tam ryby, patří tam maso, patří tam cokoliv, co je solené, tedy sůl jako taková je nejvíce stahující, neboli má nejvíce energetických tendencí yang, a ten protipol, neboli energetické tendence yin, tedy uvolňující, to je ten zbytek, to znamená, patří tam různé druhy mléka, jak rostlinných, tak živočišných, patří tam zelenina, ovoce, hluštěniny, obiloviny, houby, čaje, bylinky, koření jako takové, káva, alkohol. A mezi těma potravinama, aby to fungovalo harmonicky, na čemž je postavena filozofie jak tradiční čínské medicíny, tak samozřejmě i japonské makrobiotiky, tak je potřeba, aby tyto energetické tendence byly ve vzájemně vyrovnaných poměrech. Když nejsou, tedy když převažuje jeden směr, modelový příklad, mám typického masojravce, tedy konzumuje dominantně sýry, masa, dává do těla hodně té stahující energie, k čemu pak dochází? Dochází k tomu, že podporuje silnou úroveň intoxikace, to je ta stahující, dostředivá, koncentrující energie, a způsobuje vznik různých takzvaných yang zdravotních problémů. Naopak, když se přesuneme na, ještě zůstanou zpátky u soli, sůl je úplně typická, sůl zadržuje vodu, je tedy stahující. Čím více solím, tím více zadržují mezibuněčné vody, protože rozladují poměr mezi sudíkem a draslíkem, který rozhoduje o metabolismu vnitro a mezibuněčné vody. Tím pádem dochází ke zvýšenému zadržování tekutin, což je ta yangová tendence, dochází ke zvýšenému krevnímu tlaku nebo hypertenzi, prostě přetížení lymfatického systému. Tam dochází ke spoustě těchto typických projevů. A to též v bledě modrém, ale v opačném rozsahu platí o těch takzvaných yin tendencích, tedy když já přesunu svoji pozornost pouze a jenom na rostlinnou stravu, kterou navíc tepelně neupravím, protože tepelná úprava, jak teplo, tak tlak, tak časová jednotka do toho investovaná, jsou z této pozice energetických tendencí dominantně yang, neboli stahující, koncentrující a zahřívající. Tedy když přejdu na vegetariánství, tak tam v té stravě mám příliš mnoho, i když bude nutričně perfektně vyvážená, dokonalý poměr bílkovin, sacharidů, tuků, vlákniny, veškerých mikroživin jako takových, tak z energetického hlediska bude dominantně silně extrémně jinového charakteru, tedy uvolňující. Tím pádem tyto tendence budou zhoršovat biologickou využitelnost některých látek. Všimněte si toho, že převážná většina raw veganů začíná velmi rychle, záhy, nejčastěji jsou to ženy, je to trošku složitější vysvětlování, ale nejvíce to statisticky platí u nich, jsou postiženy zimomřivostí, které přechází do syndromu studených končetin. Velmi často na to reaguje hormonální systém, konkrétně u žen zbavením se luxusní funkce typu menstruačního cyklu. Prostě tělo nějakým způsobem funguje, je vyčerpáváno touto nerovnováhou, až se vyčerpá. Ten stav vyčerpání je dán individualitou. U někoho je to za 3 měsíce, u někoho za rok, než vzniknou nějaké první zdravotní problémy, u někoho je to za 3 roky, u někoho za 5 let. Aby tohle mohlo být v rovnováze, tak aby se vůbec tělo mohlo přizpůsobit, tak musím tomuto systému stravování přizpůsobit i úroveň svého vědomí, tedy stav svojí mysli. A to nemůže být děláno z pozice našeho takzvaného nižšího já, neboli ega, neboli nadšení, ano, hurá, jdu tímto směrem, protože je to trendovka. Já se s tím musíme vnitřně zžít, naladit se na vibrace tady těchto potravin, přijmout je za své, tedy jakoby přeprogramovat, zmanipulovat, předělat celou svoji bytost, nejenom fyzické tělo, ono vždycky reaguje na pohyby naší mysli, jak vědomé, tak podvědomé, ale přeprogramovat celé svoje tělo jako celek, do stavu, kdy toto bude v rovnováze. A toto dokáže velmi málo lidí. Takže pokud tato podmínka je splněná, což je zase otázkou individualizovaného vývoje, tak je tam všechno naprosto v pořádku a já tímto lidem nesmírně fandím, obdivuji je, držím jim palce, protože se z nich stávají v této oblasti dosváropísmené vůdci, lídři, kteří ukazují nějakou vyšlapanou cestičku, tak jako jiní lídři v jiných systémech, tím, že vlastně někam došli z pozice svého individualizovaného vývoje a vědí, co je tam takhle potkalo, vědí, že jsou na tom správném místě, v tom správném časoprostoru a že jedině tento systém stravování je pro ně v pořádku. Ale tomu musí odpovídat všechny podmínky, to znamená jak metabolické nastavení fyzického těla, tak samozřejmě i podmínky pohybu a nastavení naší mysli jako takové. Teď vůbec nevím, jestli to bylo správně pochopeno. Super, takže děkuji. I organizátoři na mě kývou, že čas vypršel, takže já se tímto s vámi loučím. Děkuji za úžasnou účast, která je mnohem větší, než byla loni, což pevně doufám, že se nevidíme naposled a že přijde snad ještě v budoucnu okamžik, kdy si budeme moci o těchto či podobných jiných příbuzných věcech povídat dále. Držím samozřejmě palce ve vašem dalším individualizovaném postupu a vývoji, přeji pohodový zbytek celého dnešního dne a samozřejmě úspěšné završení celého festivalu. Mějte se krásně a naschánou.